či povoluje jednak přítomnost dvou koní v kondišti a jednak samozřejmě s ohledem na počasí, aby jsme to nemuseli řešit v průběhu soutěže, také startovat listům v nějakých pláštěnkách, bundách či jiném nepromokavém oděvu. Vše se tedy chvíli zahájení skoku stupně ZM, skok stupně ZM 90 cm podle článku 29821 pravidel olympijského sportu, tedy soutěž na limitovaný čas. Stanovený čas této soutěže je 66 vteřin, takže znalý pravidel olympijského sportu vidí, že čas limitovaný je o 5 vteřin kratší, tedy 61 vteřin. Délka dráhy 380 metrů, předepsané tempo 350 metrů za minutu, 8 překážek, 8 skoků, tedy na koupišti není kombinace a je to samozřejmě parkour z dílny Bertíka Smékala. Vše důležité bylo řečeno, nic nebrání tomu, aby byla úvodní soutěž pondělního, netypicky pondělního programu zahájena. První dvojice barvák jezdeckého klubu Ramě, Alexandra Hanáčková a Adi Bene. Připraví se Ravelino Eden a Romul Volčin. Alexandra Hanáčková a Adi Bene jsou cíli bez chyb na překážkách na čas 68.50, inkasují jeden trestný bod za překročení časového limitu. Druhé startovní pořadí v rámci úvodní soutěže patří dvojici Czech Equestrian týmu Markéta Nováková a Ravelino EN. Připraví se Firvo Golčin, Katarín a Sonador H. Stejně jako v předchozím případě také Markéta Nováková se dle Ravelino EN dokončili parkour bez chyb na překážkách také oni. To necelé dvě vteřiny překročili časový limit, který skóre celkové je jeden trestný bod. Pokračujeme dále všichni dvojice na startu, to jsou Kateřina Tomíková a Firmo Golčin, stáj Derby.
Připraví se Katalin, Sonador a Celtic Radio. Jedna důležitá informace pro jezdce a trenéry. Dvor rozhodčích po dohodě s pořadatelem bude úvodní čtyři soutěže, tedy až po stupně L dekorovat bez koní. Tedy ZM, Z, ZL a L se bude dekorovat bez koní. Závěrečná soutěž dnešního programu, tedy dvouhvězdový S-parkour, se bude pak, když to počasí samozřejmě dovolí, dekorovat sedle koní. Tedy samozřejmě rozhodčí sedle koní nebudou, protože by to nezvládli, ale jestli to nebudou zakoní. Skvělý výsledek, bezchybná jízda a čas téměř dokonalý 61.31, tedy rozdíl od času limitovaného pouze 0.31. To byly Kateřina Tomíková a Firlo Polšin ze Stále Derby. Jde dál, nyní Dominika Tomíková a Katarín, samozřejmě taktéž dvojice Stále Derby. Připraví se Sonador, Celtic Treasure a Diamant. Dominika Tomíková a Katarín, viděli jsme další bezchybnou jízdu, čas se zastavil na hodnotě 4 trestné body a čas 55.91. Jako další Kateřina Antonová a Sonador a jezdecký klub Turkanovsko. Dále potom Celtic Trader, Diamant a Jan Malý.
Nicole Kárová a Celtic Treasure Pesky zajízdá v čase 56.69. Jako další se nám představí za stáj.
dvojce na startu této soutěže. Dále se nám připraví Steve, Riley a Nani. Zase 62-22, to byl výsledek tady dvojici na průběžné druhé místo výsledkové listiny. Takový pořadí 12 patří dvojici Adela, Kaunerová a Rilly. 12 je ten Rytové. Dále potom Hany, Pepsi, Corneli Ruf. Takže zdá se být, že Adéla Kauenová zde není, kdy startovat budou Tereza Ambrožová a Hany. Tak aha, tak dobře, je tady, tak pojďme na to. A odpočet času nám běží a jestli je může startovat.
Třeba, že dvojice absolvovala i závěrečnou překážku, bohužel po této překážce Adéla vysedla. Třeba, když se vystoupila, tedy dvojice pro pát vyloučena z této soutěže, to byly Adéla, Kauerová, Eliš. Jedeme dál, jezdecký klub Hana reprezentují Tereza Ambrožová a Hany. Dále se nám přijde Taxi SG, Cornelie Ruf a Valencia A. Tereza Ambrožová a Hany bez stresných bodů na překážkách za čas 70,44, dva body za překročení časového limitu. Další dvojice dostupuje tak na půl domácí, nebo se nám představí Gabriela Kopřivová, což je tedy členka jezdeckého klubu Trojanovice, ovšem sedle Valacha Pepsi SG, který patří do tohoto areálu. Dále potom Cornelie Ruf, Valencia H a Kylie. Gabriela Kopřivová a Pepsi SG dokončili bez chyb na překážkách, ale malinko pomalejší tempo, čas 69.44, znamená jeden jasný bod za překročení časového limitu. Jedeme dál, pokračujeme dál v úvodní soutěži dnešního programu Lucie Novotná a Cornelie Ruf, jezdecká společnost Ruf. Dále potom Valencie H, Kari a Sven. Sledujeme skok stupně ZM, úvodní soutěž, úvodní technický parkourový skokový závodu zde v areálu Kartiné sportcentr v Olomouci pro rok 2020. Jsme u 15. startující dvojice a v průběžném vedení stále dvojice, stále derby, Kateřina Tomíková a Feval Volčan, kteří dokončili ve velmi dobré čase a jejich rozdíl od toho ideálního času limitovaného je pouze 0,31.
Jedna chvílička se nám zloudila, to hned na překážce číslo 1, jsou z toho 4 trestné body a čas 64-25 pro dvojici Lucie Novotná a Cornelie Ruf. Pokračujeme dál, povolení ke startu již mají Lenka Vachutková a Valencia H. Dvojice Parvá, Novotná, Vlaj. Máme potom Kylie, Sven a Merlin H. Lenka Vachutková v sedle Kisny, Valencia H, Valencia H, dokončili bez trestných bodů a činil zatím druhý nejlepší, 60,12, což znamená, že rozdíl od limitovaného času je pouze 0,88. Beata Semanová a Kylie, to je další z mnoha dvojic jezdecké společnosti RUF. Dále potom Sven, Merlin H a Esprit Lucky Boy. Beata Zemanová a Kylie jsou s nulou cíli v čase 63-69. Dále Veronika Šebestová a Sven, dvojice JK Ideas. Připraví se Merlin H, Esprit Lucky Boy a Valencia Pola. Oh.
Veronika Šebestová a Sven, hezkýtá jízda a zatím nejlepší čas 61.19. Rozdíl času limitovaného je pouze 0.19, tedy tato dvojice se ujímá stále taky průběžného vedení soutěže. My ale pokračujeme dál. Monika Šetíčková a Merlin a jezdecký klub Ludoveček. Připraví se Esprit Lucky Boy, Valencia Popola a Anton. Monika Šetíčková a Merlin H. Bezchytná jízda a velmi rychlý čas 52.87. Monika Smůla v Podbojici, na to soutěž se nejede. Jsme na konci druhé desítky startující. Barva Jedna plus M. Vanessa Langerová a Esprit Black Gold. Dále pod tom. Valencia, Kanton, Zvinic. Vanessa Langerová a Esprit Lucky Boy dokončili bez nesmyslných bodů v čase 62.91. Lucie Šepková, Valencia von Ola, dvojice jezdeckého klubu Polsko. Připraví se nám poslední tři startující Kanton, Vini H a jako poslední Langina HS. Jak vypadá průběžné pořadí této soutěže? Čele Veronika Šebestová a Sven. Na místě druhém Kateřina Koníková, Firewall, Goldshine. Jako třetí Lenka Lachutová a Valencia H. Na průběžném čtvrtém místě Peter Heim a Steve. A na páté tuto chvíli dekorované pozici Kateřina Antonová a Sonador H. Připomínáme jezdcům, že dekorování úvodních čtyř soutěží dnešního programu proběhne bez koní, ovšem v korektním jezdeckém úboru. Což samozřejmě není to říká. Celý úvodní soutěže máme dvojici Lucie Šepková a Valencia von Polan dokončili bez trestných bodů v čase 62.94. K
Karolina Peňačková a Anton. Kolik se barvá, Skyber Rat. Připraví se Kimi H a jako poslední potom Lantina a S. Karolina Beňačková a Kanton dokončili v čase 56.22 s 16 trestnými body. Máme tady předposlední státní vodní pondělní soutěže Michala Sojáková a Kliny H, dvojice Horses High. Jako poslední potom Lantina HS. Jedna chyba, čtyři trestné body a čas 60,37 pro Michalu Sojákovou sedle Kvíny A. No a máme tady poslední startové důvodní dnešní soutěže Veronika Jedinková, Kvíny AHS, Jezdecký klub Sever Brno.
Čili máme závěrečnou dvojici úvodní soutěže. Veronika Jelínková, Sedler, Antíny HS dokončili bezchyb na překážkách za čas 67-16. Inkasují jeden trestný bod za překročení časového limitu. Máme tedy dobojováno, známe vítěze, známe další umístěné v rámci úvodní soutěže a voláme tedy bez koní do kolbiště v korektním úvodu. Veroniku Šebestovou, Katřinu Tomíkovou, Vakutkovou, Kateřinu Antonovou a Vanesu Langrovou. Pět nejúspěšnějších.